Ježiš, ta paní, co mi volala, byla tak milá, že se nedalo odmítnout, takže... A já jsem se těšila na pana Krause, já mám tuhle show moc ráda. Myslím si, že to je fajn pořad. A mám ráda televizi Prima, protože můj manžel tam taky pracuje, takže myslím, že to je skvělý. Jako dělala se nějaká ta rešerš, ale jako, co se zeptá, vůbec nevím, ale odpovím, jak budu vědět. Docela měla. Já bych se ho chtěla zeptat, podle čeho si sem ty hosty vybírá. Já jsem se na to těšila celý ty 4 dny, co jsem to věděla, takže já se na to těším. Těším se.